Já jsem nezažil takový přátelství, jako je, jako je na Fletrku. PR na Dakaru, anebo mechanik na Dakaru? Já <laughs> si, že oba, oba jsou jako asi, asi, ty nejhorší joby tam. <laughs> jo. Já mám vlastně na starosti komunikační tok informací do České republiky. Tak jsou samozřejmě věci, které se dostat do Česka nemůžou, že jo? Chopper <laughs> nebo silnice? Chopper. Fakt? Hm. Tak to jsem nečekala. Já ne. <laughs> <laughs> Vítám vás u dalšího dílu podcastu v Apexu. Pokecu o motérkách, srdcových lidech, který na nich jezdí a motají se kolem toho. A zároveň moje jméno je Eliška Coufalová a mým dalším hostem je Ervin Krajčovič. Člověk, který uh, strávil svoje mládí uh, na motokrosové dráze. Teďka v tuhletu chvíli je mistr České republiky ve Flattracku. a zároveň se svým dakarským týmem uh, bude odjíždět znovu na Dakar. Ahoj Ervine. Ahoj. Moc tě vítám. Děkuji za pozvání. A teďka ta první otázka, my jsme si dělali srandu před chvilinkou, jaká to vlastně bude. Vaš a... slova. Dobře, neboj, dostaneme se k tomu. Ale začneme s lehonka s flat trackem, protože to je disciplína, která tady v České republice není úplně tak vidět. Samozřejmě tu historii má dost, dost velkou a hlubokou, nejenom v Americe, ale tady v té České republice si myslím, že ty lidi úplně na flat track nechodějí. Je to tak? Fletrek je v České republice nový poměrně. Když to vezmu s ostatníma disciplínama, mm. jako jsou silniční motorky, Motokros nebo samotná plochá dráha, tak uh, ty mají určitě tu historii daleko delší ještě do minulých režimů mm -hmm. a tak dál. Takže tím, tím určitě ta popularita je vodost menší, ale zas na druhou stranu, uh, myslím, že se to každý rok zlepšuje. Uh, Myslíš, nej že k tomu napomáháš? Uh, já věřím, že ano. Teda, Vzhledem k tomu, co jsem slyšel, tak se to každý rok zlepšuje, protože já jsem u Fletreku vlastně sezónu a půl, když to tak vezmu. Mm -hmm. uh, takže úplně to vlastní srovnání nemám, ale… ale – Ale kluci když, z kapely říkali, kluci že Kluci říkali, že to je lepší, uh, že i sem tam nějaký, nějaký ty lidi a faninky chodí, <laughs> uh, takže to, má to takovou zlepšující se tendenci a… A já když se podívám na nějaké na nějaký fotky nebo videa vlastně z mm. začátku a člověk to srovná s tím co je teď, tak tak si myslím, že to za první líp vypadá, za druhý určitě určitě o to větší zájem a, a za třetí třeba když, když to vezmu z pohledu těch těch fanoušků, kteří chodí, tak jsme letos jeli mistrovství světa domácí v Pardubicích mm. během zlatý přelby. A tam na nás jakoby, určitě bylo nějakých 4000 lidí, a to wow. bylo, bylo skvělé, úplně no. Jaký to je pro závodníka, když tam je takovéhle obecenstvo? No, uh, pro nás je určitě nezvyklý, protože uh, na mistrák to jsou spíš stovky, ale, ale tady to bylo úžasné, už vlastně při slavnostním nástupu vyslyšet trubky a, a, a vlastně jaká to dobrá atmosféra. a a to musím říct, že to, že, že to, byla pecka, že, to byla pecka, Kolik kluků, předpokládám, tady v Čechách kluků jezdí flat track? Nebo je tam i žena? Uh, já vím, že mezinárodně jsou tam i ženy. mezinárodně ženy? jsou i ženy. Uh, tady, tady v Čechách není žádná, co já vím. Uh -huh. A neoraná půda. Neoraná Vženský, půda, přesně. Uh, a určitě si myslím, že pro, pro, vlastně pro, žen, pro ženu nebo pro holku ta disciplína je jedna z těch ideálnějších. Je to rozhodně jakoby přínos, takový přirozenější než motocross, mm -hmm. který je takový víc silový a, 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 zaměřený vlastně na takovou tu celkovou sílu. Tady, tady přece jenom je to spíš o technice a o fyzice a, a, trošku se tam ty rozdíly mezi chlapem i ženou si myslím, že můžou srovnat. No nicméně počet lidí... E, není to tolik, co rozhodně co motocross nebo, nebo enduro. Já si myslím, že v zásadě se tomu může věnovat napříč disciplínama. 50 lidí třeba. Uh -huh. jo, v tom depu jo, je tam taková větší, buď to rivalita, anebo kamarádství, jak bys to víc popsal? Uh, je to, já bych říkal, že to je totální mix obojího, ale já jsem, nezažil, já jsem nezažil takový přátelství, jako je, jako je na Fletreku právě. Uh -huh. jo, tam, tam ta atmosféra je, je nepopsatelná. Já jsem zažil depo v motokrosu, závodil jsem silniční motorky a, a jako samozřejmě každý všude má člověk, přátele ale, ale tady, tady jedno, z jaký je, jak, jakou kategorii jezdíš, mm -hmm. jestli jedeš první nebo poslední, a jestli jedeš první, tak se kámoší s tím druhým. Prostě, že Jasně. to, co je, to, je, to, se to, dopředu, to, co, je, to, co je, mimo tráť, tak je naprosto, naprosto skvělý a takový čistý mi přijde. Takže, takže, takže ta parta, ta parta tam, je, tam je jedinečná. Mm -hmm. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Vím o tobě, že ty jsi jezdil 20 sezon motokrosu. Zhruba. Zhruba. A samozřejmě tam i juniorský titul v motokrosu. Už je dávno. A... – <laughs> Proto říkám juniorský. Že? <laughs> a pak tam určitě byly nějaký pokusy a nebo závodní sezóna ve 125, mm -hmm. je to tak? V silničních motorkách, tam jsi odskočil. A něco jsem zaslechla, že jsi měl i sezónu na buginách. Je to možný? Nikdo, no, když byl jako úplně škvrně. – No, to já jsem ještě neseděl na motorce a jezdil jsem na buginách. Já tuším, že to byl nějaký 96. ročník. To jednou táta přišel, že by přišel to byl dobrý nápad. No, že by to byl dobrý nápad. A já si to, je to fakt tak dávno, bylo asi pět let a já si to pamatuju hrozně, hrozně matně, mám takové útržky. Ale, ale pamatuju, že jsem byl asi dvakrát na boudě, takže... <laughs> takže nějaká us, emoce tam je, usoudili, jo? Pak <laughs> že asi bude bezpečnější mě posadit na motorku, jsem pak začal na pvčku malým, no. Takže, Zdět. Takže byl jsi vždycky vedený k tomu vlastně odstaťky, protože Akoj tam Petro, jsou základy. Hned malinko, no. Mm -hmm, mm -hmm. Ať už to byl volant nebo řidít. Takže benzín smrděl kompletně celou jo, jo, rodinu. Už, od, já myslím, že od postýlky už to bylo na čichlý malinko. Myslí, že měli jasno? No, no, no. I s bráchou nebo jenom s tebou? Já nemám brácho, asi jedináček. Aha, promiň, já jsem myslel, ne, že jo. ne, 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 nakonec, nakonec jedináček, to, ale to se musí zeptat doma. Jo, <laughs> <laughs> <jestli> to tak. <laughs> já nevím. Ale, ale to, ale Uh, jsem ztratil nic. Uh. – Jestli si dostával místo dudlíku a sunaru a benzín už od, jo, od malička? Uh, – Nevím, jak to bylo doma, jakože jestli se na tom shodli máma i táta. Ono mm -hmm. to většinou tak bývá, že samozřejmě… – Jeden se shodne. – Jeden se shodne, což je většinou ten otec <laughs> a, a ta máma je taková ta starostlivější, co se bojí. Ale, ale u nás tak moc ze začátku nebylo. Já mám pocit, že tak jako začala mít pocit, až postupem času kdy tak jako žil jsem rost a byly větší mm -hmm. motorky, větší rychlost, větší skoky a, a tím pak přišlo nějaké zranění a vlastně tím se jakoby odstartovalo takový to, že jako přišlo, ne, nebude jezdit, jo, bude jezdit a tak nějak se to jako... Jak jsi to měl ty? Chtěl jsi vždycky jezdit, nebo já, to bylo takový, že si jsem, radši hodil jsem, tašku vždy... do kouta a chtěl si Ne, já vědomí. jsem vždycky chtěl jezdit, mě to vždycky bavilo. Tak jako dej malýmu klukovi motorku, tak bude chtít jezdit, že jo? To prostě no, asi, asi jako u většiny je nevyhnutelný. Ale ale myslím, že občas už, uh, já nevím, když nám bylo třeba jako 15, 16, 17, tak už jsme za sebou měli, měli těch závod docela dost a mm -hmm. furt se chodil trénovat, tak z toho už jako v tom věku byl člověk takový unavenější, což je rozdíl třeba oproti generaci, která byla před náma, kdy třeba mm -hmm. jako tato začal závodit v pozdějším věku, tak samozřejmě jako mu to asi i vydrželo díl, ale... ale ale takový ten věk kolem jako 15, 18, 18. letu věku je, je jako krizovka, si myslím, že jako pro děti, který, myslím, závod, který, v tí, sportu. který už, závodí, už, v té době závodí 10 let mm -hmm. třeba. Že jo, já si štěstí na kolektiv a na partu lidí kolem sebe, jako kámošů, který tě tahali a handrkovali jako na sebo no. Jo, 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 my jsme, tohle bylo skvělý, protože vlastně v době, kde já jsem, uh, závodil jako nějaký ty 65, 85, mm. což byl už pak ten vstup do toho velkého motokrosu, tak tá tam měl tým v mistrovství světa jako jediný český a v rámci toho ještě jak by vytvořil takový středisko mládeže a my mm -hmm. A nás tam bylo třeba asi jako osm kluků, který byli v těch svých juniorských kategoriích vlastně jedni z těch nejlepších zároveň. A, a to bylo skvělé. My jsme jezdili každou zimu do Itálie na soustředění. Měli jsme kousek pod Prahy u Mirošovic, takovou základnu, kde jsme jezdili na trať pět kilometrů prostě mm -hmm. po, po ose, že jo, po malých motorkách. A vždycky jsme se někde ztratili v lese, kde jsme jezdili. Oni nás <laughs> tátové čekali na dráze a, a vždycky jsem viděli jak už ty pohledy, když jsme přijeli o 20 minut později, nevěděli, kde, Nikdy jsme. Jstej, že, jo? že jo? No. Takže, takže ta parta byla super a, a vlastně jsme se tak jako navzájem, tam ta rivalita byla, že jo, to byla v té době velká, protože jsme třeba v té kategorii byli dva nejlepší a vždycky ten cíl byl po závodě toho druhého a tím nás to jako Tím pádem to byla ta největší motivace, vlastně pokořit toho druhého, být první. Vzhledem k tomu, že vlastně pokořit toho druhého znamenalo být první, jo. Lepší cípnout, než být druhý, tak takový ty hesla. Tak jako by asi jo. A postupem, čím, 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 člověk byl pak už starší, mm -hmm. tak tím přicházela jakoby větší konkurence, už to nebylo tak, tak snadný. Já jsem pak vlastně asi jakoby ve chvíli, kdy jsem měl už závodit ty největší závody, tak jsem si prostě dvakrát zlomil nohu a tím, tím pro mě motokros skončil. Ale, ale, ale ta doba toho juniorského motokrosu, to byla skvělá. Já myslím, že jsme si to všichni, všichni užili. A Dostali jsme se je... k tomu úrazu. Prosím tě, ty jsi zlomil jenom jednu nohu a pak si zlomil druhou, no jak to bylo? No já jsem to, já, já jsem měl vlastně takový jakoby skvělý úraz, my jsme přijeli na závody někam, my jsme byli v Třebízi a samozřejmě hned od prvního kola jsme byli nabuzený žena, mm -hmm. v tréninku, asi první trénink v 8 ráno. No a já jsem v tom prvním kole mě kopnul skok a zomosel jsem si holeně alejtko. Oh. Takže jsem chodil asi tři čtvrtě roku se sádrou, prostě pod zadek, že mi to nesrůstalo. Uh -huh. a, a, a tím jakoby už jsem ztratil třeba rok. Ještě s bedlem jsem odletěl vlastně na první soustřední na silniční motorce, že jsem do toho skočil uh -huh. na tu silniční motorku. To za tátu přišel vlastně Lukáš Peška táta. Uh -huh. Jestli bysme to neskusili, tak jsme to zkusili, u toho jsem zůstal rok. A když jsem se vrátil zpátky k motokrosu, tak jsem si zlomil stehno hned. Takže, <laughs> takže, takže to bylo nějaký mistrovství Evropy nebo něco takového. No, tak to jsem měl další jako rok a půl, že mi to blbě zoperovali a, a, a tím jsem se úplně od motokrosu odstavil, že jsme pak najeli na takovou jako spíš, spíš závody zábavy. Ono to, jako samozřejmě, to člověk, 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 chtěl, člověk chtěl vyhrávat vždycky mm -hmm. nebo to, ale ale už nepočítal s. Já, já už jsem určitě nepočítal s tím, že vzhledem k tomu, že jsem si našel jakoby relativně dobrou práci, tak uh, začal jsem dělat vejšku, tak jsem už nepočítal s tím, že bych se jakoby hnal někam, že bych závodil mistra, že na to na motokros člověk musí trénovat do bezvědomí, aby nějakým mm -hmm. způsobem to i pro něj bylo bezpečné, aby se někde znovu nezranil. Takže to, takže tím, jako by tady Nedostal ty ambice jsi zákaz pade... nebo taťka zákaz tím, že se ti vlastně stal první, druhý úraz? Bylo náročný, byly nároční ty návraty k tomu, to jako byl velký boj a vždycky to bylo takový jako, No, se jednou snést a, a po druhý. A, a, ono to pak vždycky tak jako přirozenou se to takový... k tomu, že najednou se byli na závodech. Jo? A bylo to takový jako na tajňačku před tou mamkou, nebo to bylo. To úplně na tajňačku nešlo. Asi. Jako tohle už si úplně nepamatuju, jestli to bylo na tajňačku. Možná, možná jako ty první tréninky, jo, ale pak, když se člověk vracel jako z pusou od hlíny, tak, <laughs> tak to, <laughs> to, asi to trošku to neuky, se. Neukycal, že... jako někde jen tak. Takže... A byli jste s taťkou kumpáni, nebo jste i teďka vlastně takový, protože vím, že spolu pracujete. Jo, my máme hrozně dobrý vztah. Já musím říct, že to, že, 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 si vyhovíme v mnoha věce, to je svým způsobem kamarádství. Samozřejmě byly při závodech hodně náročné chvíle. A... Hmm. Nebyl to ten teďka, co si dal klobásu a pivo a zůstal ne, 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 u stánku, to, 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 vůbec ale... ne. Táta byl, táto byl spíš fakt ten trenér, který, hmm. který my jsme procházeli po každý jsme procházeli tráť, po každý mi říkal, kudy je nejlíp a tak dále. Já jsem se díky tomu nad tím, myslím, naučil dost, dost přemýšlet, tak, mm -hmm. že tady nad těma věcma vždycky, vždycky, jsem věděl, ať už si stoupnu kdekoliv na dráze, tak já jsem ho každý kolo jsem ho viděl, já jsem na jeho výrazu vždycky poznal. Jestli to je dobrý, jestli, nebo jestli špatný. to je v pohodě, nebo špatný, <laughs> a jestli bude, jestli bude tichá cesta domů, nebo ne, takže... Takže, takže občas, občas to bylo náročnější, ale, ale, ale jak to k tomu vzpomín... jo, hej. k tomu patří. Já se vzpomín... nějakýho jiného trenéra než jenom ne, tačku. ne, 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 Vždycky i na té silniční směl jo, takhle, no na silniční, to, beru motokros jenom, jo, mm. na, sil, na, silniční motorce tam mi, tam mi pomáhal právě Karel Pešek hodně a, a plus tak jako lidi, lidi kolem, ale ale co se týče motokrosu, tak to vlastně jako všechno, co jim, tak mě taky naučil táta. Mm -hmm. On má teda poměrně dost čeho čerpat, čtyřetí. Jo, Jo, On ještě z toho závodního. Z jeho, z jeho z zahraničí. Z jeho, z jeho, z jeho kariéry, ať už, ať už nějaký manažerský nebo závodní, tak si myslím, že málo kdo tady toho jako v motokrose začal tolik jsou on. Mm -hmm. on je i člověk, který vlastně se tím živili, tak? Tím no, to, jo, jo, on, by, on byl on z těch. ta doba, kdy těch vlastně mále si časných, který, který, který si tím byl schopný vyzávodit. Uh, Vlastně to fungovalo tak, že když člověk přijel někam třeba na mistrovství se tak kvalifikoval se, tak, tak za to mohl mm -hmm. dostat nějaký peníze plus. Za tvý kariéry už ne asi, co? Ne, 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 ne. To... <laughs> za, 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 to asi za, spíš za, za, nás to za nás to už fungovalo opačně, už se to jenom platilo všechno. Jak to teďka vypadá na flat tracku, když se dostáváme? Tohle všechno, najde si samozřejmě asi sponzory, předpokládám, ale je to poměrně taky drahá sranda. Není to úplně levná sranda. zas na druhou stranu musím říct, že ve srovnání uh, s jinýma motoristickýma disciplínama to ještě, to, jde. ještě, ještě jde. Protože jde o to mít k motokrosovou motorku a teď mm. uh, na to udělat nějaký flatový kit. Což v zásadě znamená jiný kola. Což v dnešní době je čím dál dražší záležitost, protože samozřejmě mm. materiál není, uh, sundá, snížený podvozek? Snížený podvozek který z mýho pohledu je nejlepší si prostě nechat udělat a nešpekulovat s tím, jako by nějak si to po domácku tam kutit, protože mm -hmm. to prostě nikdy nebude fungovat. Uh, mám trošku sníženou sedačku a uh, dá se pryč přední brzda v zásadě. V zásadě tím ta úprava končí. A Pak co motor? S... Ladí se? Mm, já mám sériový úplně. Ty máš KTM Já mám KTM 450, -ku, mm -hmm. uh, na který je vlastně, co se týče výkonu, tak já tam mám pouze Uh, RP Vejfuk od Roberta Pokorného, který mm -hmm. je udělaný na to. A, a, takhle v zásadě, jakoby na to, na, na, když to tak řeknu na český mistrák, to stačí. Jo. Ale pokud člověk bude chtít v mistrovství se tam mířit někam vejš, tak už s tím motorem se bude muset určitě, určitě něco udělat, protože uh, Třeba mistrovství světa, to je jako zajímavost, uh, která je z Finska, mm -hmm. tak jestli ti něco říká tým Ayo Motorsport s ze silničních motorek, tak ten má udělanou motorku komplet od nich. Mm -hmm, Takže tam je, jasná, eh, to, tam, tam, je, tam je to i vidět i slyšet, že, že, ta, že ta motorka je prostě tam by vo, vo ten jeden krůček dál To nejzajímavější ze tam v tam najdeš na Instagramu tam a tam Nezapomeň nás sledovat. když to dostaneme do té fáze, kdyby se náhodou někdo tady z našich posluchačků chtěl dostat na flat track, protože to ještě není úplně probádaná samozřejmě disciplína a čím víc lidí tam začne jako chodit, tak tím více bude probádaná, tím více to začne jezdit a tím více to začne i medializovat, aspoň trošku, tak většinou to tak v těch sportech bývá. Um, kolik by se tak mohl, měl připravit peněz, dejme tomu, nebo obnosu na to, aby mohl začít jezdit, závodit a mohlo to začít bavit? To je hrozně těžká otázka, tohle záleží, jak to člověk chce dělat. Když. A no samozřejmě to, většinou, když už tomu čukneš, tak už tak to, to když si je to dělat fakt pořádně. A samozřejmě, jako nej, nejdražší položka potom už v té sezóně, když jsi tak jsou pneumatiky. Mm -hmm. Je Můží vždycky, e, vždycky čerství? Nemusíš mít vždycky čerstvý, ale je to, je to strašný rozdíl. Mm -hmm. e, vlastně ta fletrková pneumatika. E, já třeba jezdím Mitasky, pomáhal jsem jim i letos, nebo mě, měli jsme nějakou spolupráci, že jsme dělali nějaký vývoj, měli jsme nějaký testování, takže možná na příští rok e, přijde nová pneumatika. A jsou jedni z první, kteří vlastně fletrkovou pneumatiku začali dělat. Že? E, jo, jo, oni vlastně to mají pronutý i s plochu dráhou, jo tam. Asi taky byly jedny z prvních a z největších asi asi výrobců. Nicméně, nicméně ta pneumatika řeší hm, se samozřejmě směs, je tvrdší a měkčí. Hmm. A tam měkčí směs je hrozný rozdíl prvních 15 kol. To je, ta pneumatika funguje úplně jinak a pak třeba 15 až, až 50. Funguje to jo. tak, že se jako zahřeje a tím. Ne, ona, ona má jiné... hranu, která se hmm. po těch 15 kolech uh, srazí. A už ta guma, ta guma je dobrá, dá se snět dobře. Ale, ale vlastně těch prvních 15 kol je ta jízda úplně odlišná. To fakt je znát, že člověk přidá, a, a najednou ta motorka nejde tolik do smyku, jde dopředu. A, a ta jízda na tom je je prostě pohodlnější, rychlejší, bezpečnější. Čili čili pokud chceš je to rychle ve finále, mm -hmm. že Fletrik máš tři základní jízdy a finále, tak tam dáš novou pneumatiku. Takže to máš každý závod, řekněme, zadní novou pneumatiku takže s tím je potřeba počítat. A e, druhá nákladná položka ještě relativně jsou plechové botičky na levou, nohu. na levou, nohu, Takže těch člověk spotřebuje, já nevím, já si, že jsem si jich nechal opravovat, tak tak 20 letos. Wow. Možná 15, 20, no. Takže... Kde to dělají? Nebo já si umím představit jako kováře, který Prost to Prosím vytvoří, tě, no, ale... Tady je, Jmenuje se pan Sladký z Plzně mm -hmm. a to je člověk, který vlastně je snad jeden jediný nebo jeden z mála v České republice, který tohle umí a dělá to ještě pro Tondu Kaspera v historii Aha. plochý dráhy a tak. Takže už je v tom hrozně dlouho a tomu to vždycky posílám, předávám a vždycky ta botička se jakoby promáčkne, nebo je tam dírka, mm -hmm. takže on to navaří zpátky a, a může se člověk začít na novo. No, takže takže takhle to točí. A, na tom fletreku se va tu nohu člověk opírá ještě o něco víc, než, než na plochý dráze, takže tam ty botičky jako mizej. Docela rychlou, mizej, mizej fakt rychle, rychlosti. no, jako je to zná. Ale každopádně ta celková suma. Uh, já nevím, prostě záleží, Jdu za kolik, odhled. za kolik se motorku. na, na Fletrek nepotřebuješ prostě no, koupit novou 4 pade. Já mám motorku, to je 2017, jo, takže mm -hmm. tam, tam, je potřeba, aby, ten, aby, aby motor byl byl, byl nějakým způsobem v cajku, protože dostává do zabrat. Děláte to je to... rozborku, zborku hned po každém závodu? Ne, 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 weekendu. to zase ne, to zase ne. Měnili jsme třeba píst, by za, za sezónu měníme volej, to jo, ale rozborku, zborku to úplně, to úplně ne. Ale ten motor prostě jde z nízkých otáček do, do omezovače, jo, a, a takhle a furt nahoru, dolů, takže, takže, takže hodiny tam skáčou, skáčou docela rychle a je potřeba se o to postarat. Ale hele, já ti tu sumu fakt neřeknu. To nevadí. Jako, že... Třeba můžou diváci trošku ale, hádat, ale, ko, kdyby to ale, tak ale, mohlo ale, být. Ale, ale, ale rozhodně, pokud se budeš snažit jako vodit motokrosovou sezónu, tak si myslím, že to bude levnější, tohle. Mm -hmm. Ty, když vlastně, no, ty diváci, když se podívají na flat track, třeba na YouTube nebo kdekoliv jako jinde a najdou si minimálně aspoň náznak toho oválu, tak zjistějí, že je to jenom ovál. Akorát ty zjistíš, jako závodník, že ta zatáčka není úplně stejná jako ta předchozí, že? Je to tak? No, ono to je hrozně matoucí, protože vlastně, z, jako pokud člověk nejde na motorce a nevyzkouší ten rádius, rádius mm -hmm. zatáčky, tak to vypadá všechno stejně. A já, když jsem k flatreku přišel, nebo vůbec na, na ten ovál, tak taky jsem o tom měl jako ne, ne, zkreslený. Ne, nebo nebudu, nebudu no, zkreslený, ono to je správný význam. A a říkal se, že to jsou prostě dvě levý zatáčky, akorát, že každý ovál je jinak dlouhý. Fajn. No nicméně, nicméně, uh, vlastně ta zatáčka má jiný příjezd, má utaženější výjezd, mm -hmm. tím se zase dostáváš z jiné rychlosti do té druhé zatáčky a ono se pak, když si to se skládá, tak, tak je potřeba jakoby fakt hledat tu ideální stopu nějakou, uh, je hrozně důležitý najít dobrý povrch, protože mm -hmm. ovál je Uh, se hlína? Je, no, je, to, to, je tam, to, taková ne? pochodrážní škvára, přesně jako by to asi nedokážu popsat. Ale je, má takovou speciální vlastnost, že když se to nakropí, tak pro nás je to chvíli kluský, ale pak se to aby spojí Aha. a drží to. Ale čím je to suší, tím víc zase klouže. Takže je tam hrozně jako ten ideální povrch má kou hrozně krátkou trman, nebo vždycky. No a je důležité si najít právě ten dobrý povrch pro, pro ten grip, pro zadní kolo a tím dostaneš většinou jakoby hned z té zatáčky, poznáš, když ti to narovná a, a prostě ta motorka odpálí, tak hned, hned, to cítíš, že to člověk trefil dobře. Takže je potřeba vnímat všechny, všechny tyhle věci a, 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 prostě ty ovály, ovály se naučit, tak aby, aby, člověk věděl, kde se ta zatáčka láme a kde mm -hmm. prostě musíš přidat plyn, protože to hluchý místo je hrozně krátký. Ty přijedeš, ty přijedeš, driftu do zatáčky a už, už musíš trošku přidávat, protože kdyby ses jenom klouzala, tak se dokloužeš ze do, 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 Prahy jako někam. Takže... <laughs> Hele, řekneš mi nějakou kuriozní historku z tvých začátků na flat tracku? Vybavíš si něco, co, co tě fakt překvapilo a řekl si ty... Tak no, no tady... co mě překvapilo, bylo úplně jasný, ten má přední brzdu, že jo. No. <laughs> a, a, jako... Ty jsi to a... napálil na první dobrou no, a... já jsem, já, já jsem na se na k... říct, já jsem se k fletrku dostal tak, že jsem si vlastně, že jo, s klukama z Classic Wheels, jsme si říkali, co budeme dělat o víkendu. No, takže jsme se tak nějak domluvili, že si budeme dělat výlety na závody. Mm -hmm. v okolností se objevila motorka flatrková, byla to stará 30 let starý XL, prostě Honda 6 kg, tak jsme pro ní dojeli, koupili jsme ji a přijeli jsme na první trénink do Svitav. No a teď, teď jezdíme, já jsem samozřejmě nevěděl, jak s tím zatočit, protože jako silniční gumina na, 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 na mokrém prostě off kloužou a, a, úplně jsem to jako neměl v ruce. No a najednou tam někdo spadnul, že já jsem si toho všiml jako 10 metrů přede mnou. Mm -hmm. Mezi tím mu někdo skákal pomáhat. No a já jsem tam tak vešel mezi ně, jsem se opřel o mantinel, prostě, kde bylo 10 cm. A v tu ránu jsem si říkal, jako že tady něco špatně. Uh -huh. A když se mi tohle stalo po druhý, tak tak jakoby tyhle věci snaží člověk vnímat, vnímat, jakoby kouká dál před sebe a tak. Ale ale jakoby nějakou kuriozitu Stalo se ti, že jsi zapomněl na přední brzdu, jo? no, ale, ale jsem se přistihnul, že jsem, že jsem po, ní šáhnul. Ale, ale jako kurie, kurie, myslím si, že kuriozní je se, se na fletrek dívat, když je jakoby fakt mokro, protože mm -hmm. to máš pocit, že tam jezdí 12 týpků, který na tom životě neseděl, <laughs> protože jdeš po rovině a jdeš po rovině a najednou ti ta motorka prostě takhle, takhle, takhle zmizí pod rukama, oh. protože to klouže jako neskutečně, se to nezdá, ale, jak je mokro, tak, tak je to fakt peklo. A vždycky, když se koukám, jakoby na kluky, který, to umějí a, a vidíme, jak jedou na tom mokru, jestli říkám, jestli nás tak někdo vidí, tak se pak musí říct, že sedíme Možná právě v těch pardubicích bylo kvůli tomu takový množství lidí, že vidět tam bizáru prostě. A vypadá to takhle i na mezinárodních závodech, já vím, že ty se určitě zúčastní. Já jsem mistrovství se jo, jako tam jde to, že ta motorka je neovladatelná na, na mokru, tam prostě jedeš, Nevím, kde to bylo, ale někde jsme si prostě přendoval, jsme si brýle jednou rukou, druhou jsem řídil no a najednou se mi to také zavřelo, že jako kdybych si nešlápnul dvakrát nohou v nulové rychlosti, tak jsem na zemi. Takže, takže je to, prostě je to, vlastně ty pneumatiky dělají hrozně moc a, a vlastně to je to je to, co ten Fletrek dělá trackem, No. Je to klouzání jako hmm. zleva doleva, do, zleva do leva. <laughs> už, už se těším na za to, čím doprava dlouhé dobře. <laughs> Dostává se k tomu motokrosu uh, takhle jako ještě, že si jdeš odreagovat nebo vůbec. vůbec. Tak, Hele, nemáš na to jsem... vůbec čas ani? Ne, ne, vůbec na to nebyl čas. Já jsem letos na jaře, když jsme vlastně dávali dohromady veškeré ty věci, aby jsme mohli z motokrosní motorky udělat fletraku, tak jsem byl třikrát na motokrosu a to bylo třikrát asi po čtyřech letech. Takže takže to bylo takový, jako jsem na tom seděl opačně, jako ježdění, neježdění, po dvou kolech jsem měl rucek, jak balóny a, a jako padalo, padalo, mi to z ruky skoro, ale, ale to, bylo, to bylo naposled, no, pak během sezóny já jsem byl nějak rád, snažil jsem se chodit trénovat na, na flat track, jenomže to je prostě komplikovaný, Tady v Praze nějaká dráha je? Nebo se tady, tady, je markéta, markéta, tady je Markéta, tam teda musím poslat díky, protože tam mě nechávali jsem tam ve čtvrtek trénovat, což, mm -hmm. je, což je skvělý, protože pro mě jako pro Pražáka někam dojet, jo, teď ještě přivést motorku, odvést, umejt, jakože po tréninku, aby to nějakou, nějakou, kulturu, tak to je tři čtvrtě dne v háji mm -hmm. a mm nějak plánovat s nějakou jako s aktivitou, která má přidanou hodnotu, jako třeba práce, tak je, <laughs> jsem tam takový složitější. No. Ale, ale motokros je dobrý, že v úterý, čtvrtek víš, že se jezdí v Benešově, v sobotu se jezdí v Kristově, mm -hmm. zvedneš se, jedeš. Tady tady trénování na flat tě prostě stojí telefony, jo, jezdíte, nejezdíte, pustíte mě tam, nepustíte, přijedeš, svezeš se jako nevím, pětkrát deset kola a prostě pryč, takže to my je my takový... No, takže jako toho tréninku není moc, ono ve finále to by stačí, že trénovat jsem se snažil, čas nebyl a už vůbec nebyl na motocross. Trošku jsem doufal, že po sezóně až skončí, že, že se ještě stihnu své Ale... přišla zima. ale, <laughs> to no, je hrozně no, rychle takový časoprostor, při, při, Přišla, no, při, přišla z ničeho nic. Až pro synci. <laughs> Zvláštní. Byl <laughs> Zvláštní. <laughs> Zvláštní. jsem překvapený, jako se Jako každý rok, že? No ale, ale to, no prostě jsem si říkal, za, za týden prostě z té motorky udělám krosou a za týden, za týden, až to prostě uh -huh. jako zmizelo, furt byla nějaká práce, jsem se měl do starostí teď před naloděním na Dakar a, a, nechal jsem to teda až na jaro, no doufám. Těším se na to, že se povoze na motokrose, je to takový, je to takový pestřejší, ten flatrek je fajn, ale ale je to hrozně náročné, se na to soustředit. A vždycky jsem šel někam trénovat, tak když jako, tam jezdíš, ještě sama na tom ovále uh -huh. a máš ještě 10 až 15, uh -huh. kol, tak to na polici prostě. Přijde ti, že si še křiče v kolečku? No, jako úplně v kvěci. A vždycky si říkám, jak se přibližuje ta zatáčka a teď jenom, no tak jo, tak tam jako zatočíš a a, je těžký se soustředit fakt jako... Jsou tam i nějaký takový, ne brzdný body, jak bývají normálně v silničních motorkách, ale jsou tam nějaký body, kde si máš, máš ten, máš, ten, bod toho nějakého sklápění, pak, pak se vždycky soustředíš na to, kde nějakým způsobem tu motorku chceš jako zlo, zlomit a jakoby zaakcelerovat, aby se bys vodil to... Je to jako všechno, no, tu, ten ovál si skládáš z různých bodů, kde chceš jet. A, a, má to nějaký jakoby, principy, jako má, jako má motocross, jako má silnice, mm -hmm. prostě nějaký apexy jako věci. ale, ale uh, je to, já nechci říct, že to je jednotvárný, je to by, krásný, zábavný sport, ale ale jezdit, jakoby trénovat sám je, je je hrozně těžký. já si myslím, že tohle u v každém sportu, trénovat sám... Mm, u toho, mo když... toho motokrosu to bylo, jakoby tam máš levou, pravou, větší kolej, menší kolej, rozbitý, rozbitý části, mm -hmm. rovnější, furt si něco hledáš, skoky, že tak jako dvouminutový kolečko tobě uteče furt se něco děje. a furt se něco děje. Tady tady ty dvě zatáčky jsou, je, je, je to fakt nahleu, člověk pak je unavený, jakoby třeba i víc psychicky, mm -hmm. než než fyzicky, protože pak udělat, chybu je je, je hrozně jednoduchý a, a jako některý, chytneš tam high prostě jako na silnici mm -hmm. a, a jako není to nic příjemného? No. Ty jsi zmínil Dakar, což předpokládám, že v současné době tvoje vlastně obživá práce jo. díky Motor Racing Group týmu, mm -hmm. který máte už kolik devět sezón. Jdeme na devátý Dakar. Devátý Dakar, no. to je neskutečný. No. A co tam, jaká je tvoje pozice vlastně na Dakaru? Ale konkrétně, konkrétně na Dakaru. Um... Nebo v týmu jako takovém a odloupnu kvůli gumy. – Jo, to je v pohodě, to dělá každý. Já si že tam za chvilku žádná nezůstane. – Ne, štia, tak si to vezmeš ještě na okruh. – Vadila ti, to, jo? Nalep si to tam. Uh, – Na Dakaru je to, to je takový svůj vlastní svět. Já mám vlastně na starosti uh, takový Komunikační tok informací do České republiky. Jakože co pustíš a co ne. Ty jsi taky cenzurant? Ne, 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 to ne. Já. No, jako by takhle. S <laughs> tím spý, spý, způsobem bych mohl být. Ale ale, tak jsou samozřejmě věci, které se dostat do česka nemůžou, že jo. Ale, ale co se stane na Dakaru? Co se stalo na Dakaru? Ne, se stává na Dakaru, ale člověk si musí dávat pozor, co, co, co pustí do jo? aby uhum. to nedopadlo jako, jako nějaký nejmenovaný tady věci, které no, proběhly. <laughs> Takže takovýhle, takovýhle chyby se moc neodpouštějí. Ale no, a právě kdyby se stalo něco takového, tak to jde na moje triko třeba. Ale já mám na starosti... Protože uh, PR. PR, sociální sítě, vůbec jakoby komunikace s českými médiama, ať už to jsou televize, rádia, uh, online a tak. Mm. Uh, mám na starosti, uh, nebo mýval se na starosti ještě komunikaci s organizátorem tam, což... Uh, se to nezdá, ale prostě na Dakaru furt něco řešíš, tam řešíš, proč máš penalizaci, mm -hmm. proč se děje tohle, proč je v roadbooku tamto, takže to je, už na to máme jakoby jinýho člověka, to je jakový full-time job, no a vlastně s těma médiama, to znamená tiskové zprávy, ať už to je nějaký obsah, jako foto, mm -hmm. video, všechno si to připravujeme sami, takže, ty věd... ty materiály dostaneš od lidí a zpracuješ já si, je Aby no, to mohlo já si, být nějaký ně, něco se něco si sám dělám, protože samozřejmě potřebujeme potřebujeme toho co nejvíc, takže mm -hmm. ten telefon nebo foták má v ruce každý, přestože jakoby nejsem profesionální fotograf, tak jakoby pro můj účel, co potřebuju, tak to jakoby nějakým způsobem zvládnu. ale samozřejmě máme tam profíky na to. A, a já to pak já to pak beru, nějakým způsobem to zpracovám, odesílám, odesílám do Česka, což vlastně tohle je tohle je práce, která je od pěti od rána fakt do té půlnoci, takže ono ještě člověk, jsme když se někam přesouvá, my se většinou spíš. snažíme pohybovat co nejvíc s těma závodníkama, takže takže když to jde, tak je čekáme na cíli, mm. aby jsme měli třeba nějaký bezprostřední dejmy od nich, což je prostě to nejlepší, co se dá poslat, poslat tady těm fanouškům. A a, a tak jako by jedeme s tím závodem úplně jako fakt od A, od a až do Z. No. Takže když přijde zpráva na Instagramu nebo Facebooku nebo právě e-mail, tak přijde tobě? D tak přijde ode mě. Tak přijde od tebe? No, no, tak přijde ode mě většinou. A když se někdo chce na něco zeptat? Nebo jakoby by když přijde nám, jim. jo, tak přijde mě. mě. No. no, no, no. Takže tady vidíte Ervína, který vám vyřízl všechny ty zprávy, jo, te, jo? kdybyste náhodou nevěděli. Te, telefonní číslo je v titulkách. No, <laughs> <že se takhle. laughs> <laughs> si dostaneme, teprve, ale tam jsou ještě ty základní otázky, Já ten víš, než... <laughs> které jsme nakousli na začátku. Já <laughs> na to napiju, teda <laughs> Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. A v roce 2013 jste teda za založili Motor Racing Group. Uh, Jaká byla vlastně ta vize toho, že založíte takhle obrovský tým, který se účastní Dakaru? Hele, to byl takovej impuls. Souhra náhod. Jako Je. všechno. Uh, Vlastně táta skončil s motokrosem a už se to nebavilo. Je to cestování samozřejmě celoroční. Těch závodů bylo mraky, že v celé mm -hmm. v Evropě a tak. A vůbec, a vůbec i jako sehnat na to peníze na motocross je tady v Česku strašně těžký, ví o tom každý, kdo se v tom pohybuje. A já jsem v té době pracoval vlastně v BMW na importu a dělali jsme roučou a součástí té roučou byl David Pabiška. Mm -hmm. A ten za mnou přišel a říkal, hele, jde mi číslo na tátu, potřebuji s ním probrat něco ohledně Dakaru. No, takže za tři čtvrtě roku se jelo na první Dakar. <laughs> tam já jsem teda <laughs> ještě nebyl. Tam já jsem, no, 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 tam já jsem teda ještě nebyl. Já jsem začal až dva, tři roky potom. Mm -hmm. Ale právě první Dakar jel David Pabiška a Štefan Svitko. Mm -hmm. Vlastně jeli společně. Jeli malé moto, to znamená bez asistence? Ne, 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 jeli, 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 jeli normálně s, všechno s, s, mechanikem, s asistencí, no a Postupně to tak mělo jakoby svůj vývoj a, a začalo se s jednou dodávkou, já jim, s jedním preskárem, teď teďkon, teďkon už máme postavený asistenční kamion vlastně na první Dakar. Mm -hmm. uh, máme nějaký jakoby svůj, svůj tým stálej, uh, spoustu nadšenců kolem toho, který, který s námi jakoby v tom, v tom jsou. A, a, a ta parta kolem toho je taky skvělá, nemění se, má to takový svůj jako… – Kolory, jako, těšíte no, kolory, se na to, že se… – to je to… Mm -hmm. Je to, je to obrovská taková, práce. Takové a... každoroční Vánoce to jsou pro nás, jako když to vezmu do toho no, když se období. Dotkneme těch Vánoc, jste vůbec o Vánocích doma? O Vánocích, jo. My odlítáme vždycky mezi, mezi Vánocem a Silvestrem, takže. Takže, takže ně... slavíte netradiční Silvestr vždycky no, začátku do Dakaru. Buď v letadle, vím, že nedávno, nedávno, <laughs> jsme, se, nedávno jsme se dívali na to, na ohňostroj. a to bylo krásný, to bylo nejhezčí let, asi. jsme letěli nad Německem a tam to bouchalo půlnoci. Mm -hmm tak jsme si udělali pěknýho Silvestra teda, to byl dlouhý A jste si od Lutušek přípitek a tak? No, no, spíš to tam nosilo jako v kýbl. <laughs> ale, ale ty lety ty jsou zajímavé vždycky. No. A, ale a teď vám... poslední jsme byli v Saudské Arábii, mm -hmm. tak, tak tam, jak je známo, alkohol je zakázaný. Takže... Nepropašovali jste nic ani jako placatku? Nešlo to? – Nepropašovali jsme ne. nic. – Opět to říkáš hrozně smutně. <laughs> – Ne, tak jako... Nepropašovali jsme Dobře, nic. <laughs> – Dobře, že toho nerejpu. <laughs> – Ale vám to začíná víceméně převozem všech aut, motorek a celého zázemí do Marsej. No, to už máte za sebou, že jo, teďka? To máme za sebou, co jsme dělali minulý týden. Jakoby nám to začíná už asi v červnu, teda musím říct, protože vlastně červen červenec se uzavírají registrace závodníků mm -hmm. a, a asistencí, pak to posouvá se vlastně k těm ostatním lidem, takže už tam už už by v období léta už člověk ví, v jaký sestavě tam zhruba pojede. Jo, takže podle toho si dělá nějaký plán, ať už logistický nebo mm -hmm. technický. No a pak všechno vrcholí, řekněme, tím listopadem, kdy, kdy se opravdu jako připravuje technika, připravuje se zázemí, připravuje se servis, dávají se do výroby věci, tak aby to všechno uh, bylo, bylo ready. Prostě – Na poslední na tu... chvíli brandy, že? Protože no, no, asi no, sponzoři přesně, se najednou všechno se vzpomenou, všechno vzpomenou, že by všechno chtěli. – Všechno se dělá na poslední, na poslední chvíli úplně, takže uh, my všechno takhle, co, co se nedá do Marseille na Leč, tak už se většinou na vodvezem máme ještě nějaké kufry navíc navíc do letadla na nějaký drobnosti, ale, mm. ale, v tuhle chvíli už je všechno týden, týden na lodi a, a, pluje to směr džida. Stává se, že, protože jsme tady měli Libora Podmola, který Dakar jel loni, stává se něco podobného, co říkal on, že v Marse je to mnohokrát ty auta otevřený, buď to vykradený, nebo něco podobného. Nestalo Hele, se nám to? Ne, už stalo se nám to, ale, ale, já musím říct, že to, že právě teď poslední dva, tři roky uh, musím zaklepat, to je, to je v pohodě. My jsme měli problém spíš, když byla Jižní Amerika. Mm -hmm. Tak tam jsme měli... Přímo ukra na místě asi předpokládám. My nevíme, jestli to byl problém Jakoby v přístavu, to se tehdy plulo ještě z lávru ze severu, nebo, nebo třeba v Jižní Americe, ale ale tak tam zmizelo nám tam rádio třeba, nebo prostě ten rádiový panel takový, co když přesou máš jako 10 000 km v autě, jako nebylo nebyl, úplně jsme tam štelovali ten repráček někde, který, že když jdeš na Dunu, tak ho máš za krkem. Takže, takže to, jako, to byla zrovna věc, kterou mě docela naštvali. Ale ale stalo se, no, že některé auta byly vykradené. Někdo tvrdí, že měl vycucaný benzín, třeba mm -hmm. vím, že byl problém i u kamionu, že jim tam z, z, zničili spojky nebo něco takového, že tam s ním dělali jako blbosti. Takže, Nic moc. Takže jsem tam problém byl, ale právě teď, jak jsme byli v Marseji, tak jsme se o tom bavili a, a, a říkám, co teď poslední dva Dakary, co to plou do Saudské Arábie, tak naprosto no bez problémů. Doufám, že to nezakřiknu. Tak zase ťukáme. No, Hele, mi přijde, že ťukáme každý díl tady podcastu. <laughs> vždycky něco, aby to vyšlo. To jako... naučí se z té byla chytá. Ne, tak jako vždycky, vždycky to bylo fajn. A když se schystal poprvé na svůj Dakar, co bylo to, aby se zabalil, to, to je vždycky jako zabalice na no. nějaký no. výlet něco podobného. co bylo to, že jsi vzal a říkal si, no tak to jsem blázen, proč jsem si to bral, nikdy jsem to nepoužil a najednou ty si tady beru nějakou kuriozitu. – věc. no, Že To bylo hodně věcí. A myslím, že hodně věcí, tak to funguje doteď. Aha. Ale Balíš na poslední chvíli, jo? Balím na poslední chvíli, a tak nějak už jakoby vím. Jo? A já si stejně většinu důležitých věcí beru sebou do letadla, protože mm. když třeba bereme nějakou elektroniku a takovéhle věci, tak právě do auta to pojedávat nechcem, kdyby náhodou uh, se to někomu chtělo otevřít. A, a vlastně člověk to tady stejně potřebuje, takže, mm. anebo si něco půjčuje, tak si to nepůjčuje zbytečně o, o měsíc dřív. Takže, takže vlastně většinou všichni si do těch beden, který jdou na loď, tak si balíš nějaký základ, jako je, mm -hmm. jako je prostě tu na spodního prádla. Teplý oblečení. teplý obličení přes nějaký termoprádlo, teplý spacák, nějaký polštářek jo, a takovýhle, takovýto prostě základní věci, týmový oblečení. Takže aby pak už měl prostě místo jenom na, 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 takový typ už jako fakt pracovní věci, který si bere, bere sebou, ale samozřejmě jako se ještě, ještě plavky si třeba vezme, že by náhodou jo, by se někdy jako vykoupat jako jsem udělal? Co jsem udělal? Co jsem udělal? Co jsem udělal? tam vám u moře chvíli, takže... Den. Já vím, že vy začínáte vlastně, nebo etapa začíná 19 km letos 1. ledna, no, což je vlastně měřená což... etapa, a pak je nějaký přesun 365 km. No, ono to je. kolečka. Je to. Vlastně ty první dny budou budou takový náročnější, protože my se musíme dostat uh, z GD nějakých 700 km na sever do Hajlu, kde bude vlastně ten prolog krátkej mm -hmm. a bude tam i zahajovací pódium. Takže. Takže vlastně ještě bude zážit na ty itineráři, jak dostanou, jak kdo dostane čas toho startu, mm -hmm. a, a podle toho se bude organizovat celý ten přesun. Ale, ale bude to hned začátek takový jako malinko teď ještě neznáme, ono se to všechno vykrystalizuje. Nicméně, nicméně, už tam právě budeme na tom severu, kde budou třeba to teplý prádlo a, mm -hmm. a spacák, protože. Loni to nebylo tak hrozný, ale dva roky zpátky že jsem tam jako budil do minus 3 stupňů ve 4 ráno. A to jako bylo to je peklo, trošku rozdíl, prostě, to si říkáš, že to... ty proč nejsem zpátky v Čechách, jo, ale to, to, jsem to, vlastně to, to, to tam, že… To jsou ty chvíle, kdy si člověk říká, jako, proč tam je. Tedy, to <laughs> je jsem já na dekar, já, myslel já, se, já, že jdu na sluníčko. Pak, pak po té poušti, ta je jak, jak dálnice, prostě tvrdá, zmrzlá, mm -hmm. že, jo, že aspoň se potom jede dobře. Ale, ale, ale to, jsou, to jsou ty chvíle, kdy to, no, kdy, kdy to není úplně Tam. A když si přemýšlel nad tím, vlastně vy máte jak motorky, tak máte... Oh, máme klasik, auto. klasik auto. a no. ještě něco máte? Ne, Jenom to jsou vlastně historici, nebo klasik, třída klasik, ale, ale mývali jsme štyrkolku, ještě, ještě podstanem v týmu a side by side buginu Kenema. Když si vybereš jedno z těch věcí, které by se náhodou chtěl na Dakaru jet, co by to bylo? Motorka, Motorka. Jedině. No. Co skýtá za benefity, který by si zvolil? Jako samozřejmě jel si motocross, jezdíš flat track, máš zkušenosti opravdu od já, věcí. já bych to nechtěl v autě, to je základ. Jak to? <laughs> no, je to, pro mě je to tak, tak cizí a neznámý, jak jsme trošku tady naťukli předtím, tak jako v Preskáru jezdíme v Dunách a, a, a po té poušti už jako máme na je to fakt hrozně moc, ale, ale mně to, to přijde, tak jiný a vlastně zároveň jako asi daleko nebezpečnější než ta motorka, když jako asi to pravda není, ale, ale, ale je to. Je to, je to pro mě neznámá, a když je něco, co neznáš, tak z toho máš jako by, respekt. Jasně. Takže, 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 takže pro mě jedině ta motorka, jako když už tak tak sednout na ní. Ale přemýšlel si, že by si Dakar fakt absolvoval? Je, jako přemýšlel. Jednu dobu jsem chtěl si říkal, že bych jako fakt chtěl a, a, fakt bych to chtěl pojmout jako závodně, ale to byl ten jeho americký. Ten byl, ten byl pestřejší, byl, byl, byl i těžší svým způsobem mm -hmm. si myslím, než, než, než je teď, protože tam se jezdil, jel se od nuly nad mořem po pět tisíc v, v horách v Bolívii a a byly tam obrovský duny a rychlé pisty. Bylo, fakt tam bylo úplně všechno. A to se mi líbilo. Ale teď konce, co, co je ten saudsko-arabský, tak to si myslím, že na rovinu je atraktivnější, určitě jako Dakar, jako takový, že to je prostě čistě jenom písek. Nebo řekněme, kamenitý mm -hmm. tý jo, ale, ale, ale připomíná to víc takový ten dak Dakar africký, po kterém jako volají vždycky většinou takový ty fanoušci. A to to není Dakar, <laughs> je to je zlatý africký, řeči. No a, a to už je to je, to je fakt nebezpečný, jakože na té motorce tam pokud chceš přijet, aby si, jel, aby, aby si závodil, mm -hmm. jo? A, a, ne, že si tam pojedeš splnit sen, což samozřejmě je taky hezký, ale, ale vím, že by to asi nebylo nic úplně pro mě, že přesně, když si člověk nasadí tu helmu, tak má úplně jiný, má úplně svět. jiný, jiný pohled na to. Já jsem to teď zase jako trošku obnovil právě na tom flatreku. A, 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 asi jako bych ne, že do toho nešel, tak jako samozřejmě sen je to každýho, ale, ale, člověk tomu musí obětovat jako třeba rok, rok života, mm -hmm. aby se na to připravil. Nehledě na to, že to stojí fakt hodně peněz. Což znamená? No, což znamená, tak jako třeba, když se Může bude budeš Já to řeknu úplně jednoduše, jako že ty, když tam budeš štítit sama bez mechanika, mm -hmm. tak zaplatíš 17,5 tisíce euro jenom startovný. Jo, a to nemáš motorku, ne, nemáš vůbec nic. Nemáš, nic. nemáš vůbec nic, jenom to takové odezdáš, odezdáš organizátorům. Pak máš, když budeš jít s asistencí, mm. tak na každou asistenci jsou dva lidi. Jo, takže ty platíš za auto a za, za každého člověka. Letenky pro ně. Jo, letenky, nevědět. takže vlastně jenom ještě než zvedneš, zvednej zadek, tak, jo, tak to jsou prostě desítky, desítky tisíc euro. A, a fakt jako nemáš motorku, nemáš zázemí, nemáš, nemáš jako letenku, nemáš hotel. Uh, a, a nemluvím o to, že musíš ještě zajít kvalifikaci. Mm. Kdekoliv na světě uh, nějaký rok? V, v rámci Dakar Series, což Aha. nejbližší je Rally do Maroku. Jo, a, a, tam se bojíme o tom, že jako to startovní znova jako stojí podobně. Takže... Protože vědí, že tam ty lidi chtějí zajet a musí zajet. Přesně, tam oni tam musí, takže takže, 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 jako je to, je to je, jako splnit sen, je to skvělý, ale ne, je, to drahá sranda. No. Hmm. Hele, mám na tebe pár otázek. Poslouchal se Apex? Uh, Neposl. jako viděl Ani jsem, jeden díl. viděl jsem útržky, ale teď jsem, já jsem fakt neměl čas vůbec na nic. <laughs> ale nemám ti to vůbec za zlý, všechny, vše, všechny ti to... Všechny podcasty, já věřím, že mě doženou právě na dlouhých přejezdech na Dakaru. <laughs> nemám ti to zlý, protože to najednou uslyšíš teďka. Jo, um, a jsem připravený. Uh, já to vždycky říkám určitě jinak, ale je to rozřazovací a jsou to vždycky uh, dvě otázky, nebo víceméně dvě slova, na kterými se musíš rozhodnout. Co je tvému srdci takový jo, ale to, ale tohle jsem slyšel v nějaký ukázce. Jo, a hrozně mm. se ti to líbilo, víc? Nevím, jestli se nemám bát trošku. – Asi bys měl. <laughs> ale začínáme zlehka. Čechy nebo cizina? Uh, tak no zlehka tak, tak úplně ne, teda koukám. <laughs> já o tobě to z... vím, že máš procestováno i Větnáva no a různý Já si že mám procestováno relativně dost, ale je to právě o tom, že člověk čím víc procestuje, tím jako jsem tam radši se vrací prostě domů. Mm. Takže jako zahraničí je skvělý. Úplně pro cestu, abych nejradši celý svět, tak bych se jako z České republiky na 10 let odstěhoval, ale prostě jednou bych tady asi zastánou chtěl, takže jako si Čechy. Volíš no. Čechy? Dobře. Čopr nebo silnice? Uh... <laughs> Čopr. Fakt. Hmm. Tak to jsem nečekala. Já ne. <laughs> <laughs> Proč? To mě zajímá. Teda. Hele, jako v poslední době jsem jezdil na pár motorkách, který jsem si říkal, že jsou úplně skvělý, že mě nenutí jezdit rychle. Ještě to zkus rozvíc, já jsem teďka trošku konsternovaná. No na motorce jedeš, jedeš, jedeš kila máš pocit, že letíš 320. <laughs> když jsi, můžeš být jako páprda a sedět no a máš jenom A tako, máš takovou tu pohodičku. Ne, ne, jako ne, samozřejmě, můžeš jet rychle, ale máš no. takovou tu pohodu a najednou vnímáš to okolí Vnímáš prostě ty ve vesnicích ty vůně, kde kdo vaří, už si máš tu otevřenou, jako jo, má to svoje kouzlo. Dobře. A na silnici můžeš jezdit jenom na vokurhu prostě. Jakože, když jedeš, když tě tady s tím někdo hodí na českou silnici, no tak tě pak vyklepou z ledvinama z toho, to už mám něco za sebou v tomhle. <laughs> Fletrek nebo motokros. No, Fletrek teď určitě. Na závodě jako divák nebo na závodě jako mechanik? <laughs> <laughs> Takhle, v rámci dobra toho, komu bych měl mechaničit, tak rozhodně jako divák. Fakt? Nejsiš úplně šikovný na ruce? Jako neřekl bych nešikovnej, ale, ale, myslím si, že to, že... Jestli já, si... já umím udělat na motorce základní věci, to rozhodně jo, ale myslím si, že jsou lidi, kteří jsou k tomu k tomu rozhodně. Jako – Víc pověřený. – Víc pověřený a, a schopný. Se jako zase... dokážu si obstarat na motorce, co potřebuji. Jako ne, nebudu se pouštět do motoru a takovýhle, ano. Ale, ale provozní věci provozní věci zvládám. Nicméně i já jsem radši, když to někdo, někdo udělá, za tebe. U, u, udělá, udělá za mě. Ale, ale, ale jako nej, nejsem na to lempel, ale myslím si, že to myslím si, že jsou na to lidi, kteří to zvládají líp. Mm – -hmm. Holky nebo motorky? <laughs> Pro mě, já to měla napsaný. Já vím. No, holky nebo motorky. To je snad ještě horší než jako... Je, no, nebo bruneta. Blonýna nebo bruneta, přesně. No, no tak... Samozřejmě, že bruneta a... Samozřejmě, že to bruneta, druhý? No, přesně. A jako, no... Asi holky, jako prostě, no, Nebo motorky. Necháme to na konec. Dobře. Indian nebo Harley? Indian. <laughs> auto nebo motorka? Uh, auto. Bí písek nebo bahno? Uh, bahno. Automat nebo manuál? Na motorce nebo v autě? Vyber si. Manuál. A na čem jsi si vybral? <laughs> jako vybral jsem si spíš motorku a v autě mi to jedno. takže. Mm -hmm. Dovolená autem nebo dovolená na motorce? Na motorce. Rovinka nebo zatáčka? Zatáčka. Aj, aj, aj. <laughs> já mám rád, jako, teď si protiřečím s tou otázkou, jako uh, silniční motorka versus chopper, ale jako já mám rád rychlost. Vš, jako vš, všeobecně to jo. Takže, takže jako kdybych si zase vybral, jestli si pojedu hezkou zatáčku nebo se rozjedu prostě na tři kila, tak je to taky složitý. Já si to zatáčka, z toho má člověk lepší pocit. Drapák nebo slik? Drapák. Dakar v televizi, anebo Dakar naživo? Uh, je to jako všechno. Když to nezažiješ naživo, tak je to poloviční. Takže naživo? No, určitě. I když tam je taková práce? No, jasný. To je, Zážitek sám osobě, to, víc. to je prostě vlak, do kterého naskočíš a on tě vyplivná všechno, co se děje mezi tím, tak je jedna taková jako velká schrumáš. Tak když jsi z pračky, který pak tě vyndá a <laughs> usušej a, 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 a je únor. Prostě. Jak dlouho se z toho sbíráš? Hmm. Teď už je to asi lepší, ne, po těch zkušenostech? Teď je to lepší, jakože ono, Jižní Amerika byla zkrásná, vždycky zůstal na pár dní, takže jsem se tam jakoby revitalizoval, jsem třeba 4-5 dní, jsem tam udělal nějaký vejlet a, a trošku jsem se dostal z těch jako oslav, co byly po Dakaru, v mm -hmm. Jižní Americe, že tak tam, tam jako nějaký to pivko padlo. Mm. A, zase jsem vždycky říkal, tak už jeďte, prostě už, už, mě tady nechte, už se jít sám, že tam těch 20 lidí, že jo, z toho tak to už bylo nějaký náročný. Ale, ale teďkon, Jo, nezbírám se z toho dlouho. Jako člověk je unavený, ale, ale, ale když, je to jako ze všem, Když se povede dobrý výsledek, jako to nabije. A, mm -hmm. a, a úplně není to, že by umíral. <laughs> na Dakaru závodní den, anebo na Dakaru odpočinkový den? Závodní den. A ten odpočinkový není úplně odpočinkový no, co? No, odpočinkový není odpočinkový, navíc se nezávodí, takže je takové jako o ničem v podstatě. – Myslíš, že to je plonkový den, anebo že tam opravdu patří? – Ne, určitě tam patří. Jakoby za prvý závodníci to potřebují, i, i ty doprovody. Uh, ono se řekne jakoby doprovod, ale, ale doprovod sedí od rána do večera v autě a, a potom odpoledne, když přijede do bivaku, závodník přijede, ho motorku, mm -hmm. vyřeší se nějaký věci a, a, pak si relativně jde po teď už ne, teď už roadbooky dostávají, ale, ale připraví si helmu, brýle, dá si usušit věci, nají se, vyregeneruje, ale, ale, prostě mechanik odjede 700 km, nebo musí odjet nebo odsedět v autě a přijede a pak prostě 8 hodin montuje ještě na motorce. Že jo? Mm -hmm. Ráno stává před závodníkem, aby znovu nastartoval motorku, jestli všechno je prostě jak má, a kdyby náhodou se cokoliv stalo takže má ten den mnohem delší a, a furt prostě taky nad něčem přemýšlí, něco dělá, takže ten volný den, volný den, byť není úplně volný, jak, jak to zní, tak, tak si myslím, že tam má naprosto své místo. Minimálně a... se vyspíš o něco díl. Jako, že to... Je to třeba o půl hodiny, viď? o hodinu. O o, o dvě, stává, <laughs> nestává, 4, Ale dostáváte se do ekomodu takového toho základního? Jo, já myslím, že často. A právě v tom autě třeba, jako, že mm -hmm. úplně, jak už Taháte si sirku, kdo bude řídit? No. Nebo to máte jasně daný, kdo jaký den a, a tak dále, abyste s tím počítali, jestli si máte třeba dát do nosu třeba v TV Americe mm, nebo tak. Jako ta Jižní Amerika byla na řízení, to, to bylo peklo. Jakože my jsme tam fakt reálně byl, byl, jeden Dakar, kdy jsme na asi jako za těch 14 dní 10 000, 17 000, 000 kilometrů. Wow. Protože už, už, první, už první den byl přejezd prostě z Buenos Aires do Paraguay 1100. A, a to jsme měli jeden řidič, jedno auto, že, jo, mm. a, a, a valili jsme non-stop. Takže to, tam, tam to nebylo snadné. A vlastně i v těch horách že, se kroutilo do pěti tisíc a tak tam auta už tolik nejedou za první. Za druhý je to furt zleva doprava, takže tam když 40-50. A, a v Bolívii, když byla konečně 40 km rovina vlastně na těch náhodných prosinách, mm. tak my se měl omezenou rychlost na 80. Takže to bylo, Monotonost. Bylo... Takže se si jako siel a se dal si ty lamy, se na jako babičku znůší, prostě, která se tam uprostřed ničeho. Takže, takže tam to bylo těžké, no, ale, ale ne, tak jako řídíme, kdo může. A, a já většinou, když neřídím, tak třeba jako by dělám něco jiného. Jo, a, a, pak se snažím, spát se snažíš, co, co to jde, vlastně, i, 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 v tom autě, protože mm -hmm. jinak, to, jinak to bez toho nejde asi. Okružní etapa nebo etapa s přesunem? No, Jakuže, to je úplně je jedno. Je to jedno. Hmm. Okružní, bod A, z my, my, to končí se se v podi a... My stejně jdem pryč. Jo. Jo, pro, nás to, pro nás to vlastně má, má tu přidanou hodnotu, že nemusíme sklízet to zázemí mm -hmm. jo, a, a nemusí se jakoby přijíždět ta asistence. Ale my se stejně sebereme a vlastně tím pádem, když je okružní… Tak se dost často stává, že třeba jdeme na noc buď spát někam do pouště, což třeba mm. ani nebylo možné kvůli covidu, ale teď by to zase mělo takže my se sebereme, najdeme si nějaký místo podle toho, kde by zhruba měli jet. Yeah. Ráno se zbudíme, aby jsme tam byli už na prvního motorkáře, protože že kluci od nás jedou relativně uh, brzo, díky tomu, že jsou mezi těma prvníma, takže potřeba být prostě někde v etapě, už třeba v 6 půl 7 ráno v 7. Mm. Takže, takže aby jsme byli už na místě. A tak je zase to hezký, že si seští pouští pouště jako hvězdy slunce. a východ. Jako to, je, to, je, to je pecka. No. Takže pro nás, pro nás je dobrý, že právě pak máme příležitost k tomu si také někam odjet a nemáme to zabitý zbytečným přesunem. Takže za mě, za mě ty loupy takový jsou dobrý. Ale, ale jestli se jde někam dál, jako už člověk na to zvyklý, je to jedno. Etapa v Dunách pro tebe nebo etapa v horách? Co je lepší? Oh, je to co Dakar, du, ne? Víc. asi. No, jako patří to k tomu. Pierre na Dakaru, anebo mechanik na Dakaru? <laughs> asi si <laughs> myslím, obojí jsou jako asi, asi ty nejhorší joby tam. <laughs> jo. No, a mechanik má samozřejmě daleko větší zodpovědnost. To jako tam, co jsou, co jsou od nás kluci, že jo, Pája Bartuněk něka Robert Pokorný, tak se asi nevěděl, že by někdo dělal motorku jak pečlivě, jako oni vždycky to překontrolují šestkrát, aby. Mm -hmm aby, aby to fakt bylo všechno ready. Přece jenom to drží lidský život, že? Drží to lidský život a, a, a prostě vypadnout na nějakou jako s proměnutím kokotinu vždycky zamrzí jako mnohokrát víc, než, mm -hmm. než, než, když to zadřeš, když to tak mm -hmm. řeknu. Takže, takže rozhodně PR, no. Tam překlep tak nebolí. <laughs> Martin nebo Milan? <laughs> to nemůžu říct, jako. Nikdo nevíme, koho myslíme jo, takhle. Já, já jo. Aha, <laughs> ne, jako pro mě, já oba znám dlouho, hrozně dlouho. A, a pro mě to. Rozhodně jako... jsem se nechtěla, aby se uh, rozhodoval já jsem, já jsem, nad jas... jedním nebo druhým ne, ne, závodníkem, ne, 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 to, to, to bylo jenom to, jméno. <laughs> – to, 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 to ani nedělám, ale ve mně jako Martina Milany je jasný, že, že, že já, jsou, já vidím mě. prostě Máte teda v závodním týmu dva závodníky na motorkách, je to jo. tak. No na motorkách s tím, že vlastně Uh, jeden Milan, ten letos pojede v kategorii bez Mechanika. Poprvé. Mm, malé moto. Malé moto a Martin. Martin ten pojede v kategorii o, o top ten, Wow. Doufám. Martin Michek a Milan Engel, tak ano. jenom aby jsme to jo, ještě přesně, dokázali tak. dát do souvislosti. A co Dakar, Malé moto, za tebe nebo Dakar se supportem? Tým? Se supportem. To bylo rychlé, velice rychlý. Myslíš to si, že malé vracíme, vracíme se k tomu mýmu mechaniční. Jo, jo. <laughs> to asi to učí, Ne, že? tu motorku tam potřebuješ a to je výhoda Milana právě, ten tu motorku Zná do znát šroubku. do posledního šroubku a, a prostě doveze ji, pokud, pokud ta motorka se nerozletí mm. jako od motoru, tak ji do toho cíle doveze. A, a, a to je právě ta jeho devíza, takže takže si myslím, že to je kategorie pro něj, kdyby on mohl udělat dobrý výsledek a, a, a to je ten člověk na správném místě tam proto, no já určitě ne. Super. Plochá dráha nebo fletrek? Na pluchu, no, <laughs> Flat fletrek rozhodně. Já jsem, mě to nabízelo pár lidí, abych si to vyzkoušel. A řekla si, ne, děkuji, raději knihu. No, přesně tak. N ne. Ne? V jednu chvíli jsem byl nalovený. za mnou přišel Mariana Jirout a říkal, jako musíš to zkusit, protože mm. ti to pomůže v nájezdech do zatáčky na tom flattreku. Tak to byl první argument, který mě jako k tomu trošku, trošku nalomil. nalomil, nalomil protože vlastně fletrek a plochá a dráha mají jedinou věc společnou. A to je ovál. – jo, a nebo líta hrozně moc kamení a bohna. No, to taky. Protože je. i v šestý řadě já jsem chytala do zubů je. asi. My když, jsme v <laughs> my, když jsme jeli v Mariánkách, tak to je kilometr 10, nebo mm -hmm. kilometr 100 ovál, a tam se jezdí 170 třeba za hodinu. Mm -hmm. A já byl, já byl, celý fialový od kamenů, od zadního kola. To, ta, to byla největší, jako měl jsem je to z dva velký kraše, ale to, to byla největší bolest. Jako Nic jako zápas. No, ale jako kdyby uh, jehličky na tebe střílely, yeah. Jakože já nevím, čemu bych to přirovnal. Prostě yeah. když jedeš na motorce, kdyby jsi, vím, že se to nedělá, kdyby jsi jela na motorce v dešti a v tričku. A fakt hodně prší, ale fakt hodně. A, teď, a prostě ty jehličky, Aby fakt, mně se všechno slovo z jedno modře já měl tady fialový kruhy, prostě vše jako fialovej, Bo. <laughs> Řekl, to takže jsem měl jste... plný plyn a jenom jsem si říkal, neuberu, neuberu, neuberu. To bylo strašná bolest. Jo. A takže vlastně z toho důvodu ani neplochá dráha, z toho z té bolesti, kamenu anebo ta... z nějakého jiného. ne, ne, ne ten, ten princip toho ježdění tam je úplně jiný. Tam. Taky napl... nemají přední brzdu. Ty nemají ani zadní brzdu. To je pravda. I když tou zadní ubrzíš úplný kulový, ale, ale oni před tou zatáčkou přidávají. Což pro mě jako z motokrosu, já jsem přes zatáčku už vždycky brzdil. Mm -hmm. I na flat jako relativně, prostě musíš ubrat, tam na, na té motorce to nejde projet jako na té prochodrážní. ale, ale při představě, že jdu proti, proti týzdi, proti mantinelu a ještě přidám plyn, abych zatočil a ve chvíli vlastně, když ho ubereš, tak ta motorka se narovná a pošle rovně zase do toho mantiáku. Tak to jsem říkal, že bych se ještě chtěl užít pár let ve fletrku ve zdraví a pak to možná zkusím. <laughs> Takže, Starý kolena, jo? No, no, ale... Rozhodně flatrek, no. Prochá dráha je v té magořina, to jsou blázni ty kluci. Ale teda respekt před ním. No to jako že. Ale jako máš pravdu určitě. Je to, je, to, je to šílené. A my ještě teď jsme byli, bo já jsem k plochý dráze, mně se to vždycky líbilo jako sport, ale teď jsem k tomu díky tomu, díky tomu, že jsme na ovál vlastně s nima mhm. a třeba jezdíme s juniorama, nebo pak se s námi jezdí i dospělí, tak to člověk vnímá ještě i daleko víc, že během toho celého roku a je to je to jako neskutečný sport, no. jako naučit se to, jo. je to, je to odvaze, hrozně o odvaze. Pivo nebo víno? Hlavně, že to teče. <laughs> Jsem to chtěl říct, jako no, tak. Víno ne je červený, to je, to je základ a jinak asi, jako asi pivko si dám radši, no, s a to jo, ale, ale teď jsme slavili právě přítelkyně třicátiny, tak jsme pili jenom víno a vlastně po tom pátku nemůžu říct, že bych ho nemohl pít, takže... To bylo to pondělí, jak jsme zrušil? Ne, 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 to, to bylo teď pátek. To bylo teď <laughs> pátek. <laughs> bych se jo. jako nedivila, to nikdy no. bývá tak krutý potom tom víně, že... Jo, no, jako hele, já už jsem nejel na třídení co jsem tam, takže mm -hmm. to už jako po tý třicí, co to není žádná sláva, no, jak se říkám. <laughs> Nic mi o tom neříkej. Pivo nebo klobása? Pivo. Jídlo větnamský nebo Indie? Větnam. Kniha nebo film? <laughs> Ani jedno moc, teda upřímně. Já jako nejsem. Není čas? Uh, takhle. Nejsem moc člověk zažraný do knížek. Moc jsem toho v životě nepřečet, to říkám úplně upřímně. Ani povinnou četbu? <laughs> jo, povinnou četbu jsem čet, jakože obsahy, obsahy CZ, nebo jo, co to bylo. To, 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 to jsem viděl A na maturitu samozřejmě byl výběr, uh, výběr knížek všechny, co jsou sfilmovaný. Takže, zaplať Takže je? to, to bylo to Ale bylo se spole. říká, že každou dobrou knihu sfilmují, pak že je dobrá. Já, já, ale stejně tě uvařej na tom, že to vidíš, že jsi viděl film a v knížce to je trošku jinak. Takže, mm. takže to... Co máš za školu? Uh, cestovní ruch a management. Uh, a vysokoškolskou? A vysokou školu služby letecké dopravy. Wow. Hmm letadlem jenom lítám. Rozumíš tomu? že odborník Vím, že mám 4C a prostě je to do takže. <laughs> a netoužil jsi potom, že by si udělal pilotě No, něco Jo, určitě jo, jako to musí hrozně hrozně hezká práce, ale že jsem mu... se k tomu nějak jako nedobet. A... Že by si ten Dakarský tým a odvážel, odmítává. další vlastní bylo by to hezký určitě, jako lítání. Byl jsem párkrát na takovém tom simulátoru, co, bylo, mm -hmm. co bylo ve Zborovský, což asi jako s normálním lítáním má společného to, že tam je knipl, ale... <laughs> ale jo, mě by to bavilo, jsme občas takhle byli s, jako v nějakém malém metadílku se proletě, a to, to je hrozně pěkný, ani mi, ani mi jako nevadí trošku jako něco akrobatičtějšího, na to, že mám trošku strach z vejšek, ale, <laughs> ale, <laughs> ale uh, Nikdy jsem to nedotáhnul jakoby do konce, že bych si řekl, a teď se prostě jakoby naučím lítat, zase mm -hmm. si dělat pilot, a prostě budu se k tomu věnovat, to k tomu nikdy nedošlo. Jižák nebo Žižkov? Žižkov. Ty jsi zarytej Pražák, že? Já jsem jako, no. Jo. rád, <laughs> jako, já mám rád přírodu a, a rád odjedu z města a tak, ale, ale, ale prostě jako Pražák, no. Horný kluk nebo zlobivý kluk? <laughs> no, to záleží, kolik je toho piva nebo vína, že jo? no to já nevím, že jo. Ne, tak já myslím, že jako asi nějakým způsobem hodné, ale tak to nezlobí, že jo? No, Na asi ať posoudí, no. jiný tohle. <laughs> je nějaká věta nebo věc, kterou by si chtěla tady diváku prostřednictvím našeho podcastu v Apexu sdělit? to je takový, takový hrozně hluboký a tady ty věci moc jako, se do nich nepouštím. Jakože nějakým způsobem motivovat lidi nebo něco jim tady sdělit. Nemusíš. Ale, ale no... Hele, jestli to neřekneš teď, tak to řekneš v bonusu, takže úplně budu jo. <laughs> Mám další otázky Který? na tebe. <laughs> Ne, tak jako podle mě základ je si, si užívat každý dne a dělat, a dělat co tě baví. No. Tak teď prostě to ten, taková doba zvláštní s tím covidem a ze vším. Já věřím, že, že lidi z toho jsou už unavený, ale, ale našel se rád není něco dobrýho. Myslím, mnoho lidí si odpočinulo kvůli tomu dost a Jasně. nabrali nové síly. A nebo začali podnikat takže, a vytvářet jiné činnosti než těsně, normálně. Těsně, takže, takže, takže vždycky to má nějaký, vždycky má něco pro a proti. No. Já věřím možná v karmu trošku. No. Jako, jako, že, když uděláš něco dobrého, tak ti to pak zase někde, mm -hmm. někde vrátí. Takže Vždycky před závodem si meju motorku a helmu. Máš abych... rituály? No, Spíš tak jako si říkám, že každou blbost, co jako udělám navíc, tak pak si můžu říct, že jsem pro to udělal všechno. A yeah. Nejsem takový ten člověk, který by čtyřikrát, pětkrát týdně makal na fyzice a, a do bezvědomí do bezvědomí, jak by tomu odevzdal úplně 100% ze života zprávu a tak dál. Ale, ale zase na druhou stranu vím, že uh, pokud všechno je, tak má říkám, čistý obečení helmu, já tam je s tím si že auto a tak dál, takže takže pak jako můžu říct, že jsem neudělal ostudu sobě, nikomu, mm -hmm. nikomu kolem a, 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 že se to pak jako nějak vrátí. Já tak jo, jako poslouchám si písničky, oblíkám si pravý ponožky, boty. A už to leze zmen. Ne, ne, nemám žádný rituál ne, ne, vůbec. Ne, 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 ne v nových věcech, že jo? Protože Neždíš. to, ne, ne, to, to... to vždycky přijde za mnou tát a nechci si vzít to čistý tričko na ten jsem se zbláznil úplně, nechci si čistý tričko a tam budu někde na mantinelu pověšený. Takže a to jako, má každý. Jo, si. já si myslím, jo, že jo. rozhodně. No. Nebo uh, překračovat dělící čáru na fotbale pravou nohou no, a takový no, ty no, jako přesně, věci. Přesně který... věci, který... no, jo, které byly tak... řečeny. No, no. Super, děkuji moc za tvůj čas, za poket, za energii no a, a zároveň za inspirativní povídání o Nen Dakaru, ale o roz, různých nástrahách života, který tě potkali a zároveň budou tě potkávat. A přeju no. hodně štěstí a energie. Děkuji za pozvání. Já, děkuji. fajn. No a samozřejmě, vy se dozvíte v bonusovém díle, uh, jestli holky nebo motorky, že? Jo, jo, jo. jo. Ještě tady, někdo říká, že mluvil něco o rumu, tak. A další jiný krásný uh, povídání, který si na vás tady připravujeme s Ervínem. Takže vy, kteří nás po, uh, posloucháte na Patreonu, takže děkujeme vám moc za podporu a na vás tady čeká bonus. Tak vám ostatním díky, že nás posloucháte, odebíráte a mějte se krásně. Ahoj. Ciao. <laughs> letos bylo asi tři stupně, vody bylo pokotníky, já jsem tam chodil ve vanskách, měl jsem varhánky <sík> na prstech u nohy. Na jakém místě na světě jsou nejhezčí holky? Teď nepřemýšlím nad tím, jestli to můžu říct nebo ne, ale to pak <sík> jde. <sík> přemýšlím nad tím, nad čím tě ještě nachytat, já ale... Přemýšlím, co mi tady zlomí vás. 14 km tam, v podstatě nonstop. stop <sík> Jo, takže za nějakých 16 hodin ti to vypůjde dnes auta. <sík>